ještě řekne něco k tomu týmu, který přijde, je to v podstatě kolik vás je. Dohromady jste čtyři v tom týmu, takže aby to počítal líp, než to počítá Petr, čtyři, tak jsou to tři čtvrtiny toho týmu. A garantem toho týmu je Veronika Richtová, což je vlastně absolventka minuloročně tohoto roku, minulého roku v práci Disku, která teda nemohla tady dneska být s náma, takže mě jenom poprosila, abych dělal nějakou morální podporu tomuhle týmu a ten tým se vám už představí sám. Okay, děkuji za slovo, přeji vám příjemné odpoledne. Na úplný začátek bychom se rádi představili.